tenhle právě mi psal, že mu to bude líto, že se spolu nebudeme už vídat, že takhle to nebylo jenom o tom jednom. Přátelé, já vás velmi zdravím u dnešního videa a jak vidíte, tak mám tady plný koš prádla. No a na Instagramu jsem se vás zase ptala, že byste mi mohli, kdybyste chtěli, podat nějaké otázky, aby mi to žehlení nějak tak rychleji ubíhalo. No takže tady mám hnedka pár dotazů, které jsem si uložila, ale nejsem na ně jako nepřipravovala jsem se. Takže začneme, ať to neprotahujeme. Až se manžel přestěhuje do ČR, budete i dál létat několikrát do roka do Irska, nebo jak to máte v plánu? Vzhledem k tomu, že manžel tam má teda rodiče, má tam sourozence, Adámek je na půl Ir, není 100% Čech, tak prostě tam budeme lítat několikrát do roka. Samozřejmě, že až Adámek nastoupí do školy, tak budeme omezení, protože už si nebudeme jen tak moc odletět, kdy se nám zachce. Teďka, jak je v té školce, tak je to ještě super. Nemusíme nad tím nijak dumat, můžeme se zbalit v podstatě a jet, kdy chceme a na jak dlouho chceme. Ale to nebude možné samozřejmě, až Adam nastoupí do školy. Spíš je to o té délce pobytu, než o tom, že bychom tam měli lítat každý měsíc, nebo já nevím. Jo, teďka, jak byly ty prázdniny, tak třeba byli jsme tam 4 měsíce, no tak samozřejmě nebudeme tam moc být 4 měsíce, ale třeba měsíc a půl, jo, takže v tomto ohledu se to změní. Prosím pěkně, chcem se opýtať, proč Pol ještě stále nerozprává česky, aspoň ve videách. Tak prečo? No, je to preto, lebo je to proto, protože Pol jako nechce. Ono je tady napsáno aspoň ve videích. No aspoň ve videích. Ono, když by mluvil aspoň v těch videích, tak mluví v podstatě k daleko víc lidem, než v běžném životě. Jako moje videa sledují v průměru, nebo sleduje v průměru 17-18 tisíc lidí. Takže v podstatě by mluvil pouze k 18 tisícům lidí. A to jemu není moc příjemné. Navíc pro něho je první jazyk angličtina, takže když se chce k něčemu vyjádřit, tak samozřejmě, že on se chce vyjádřit tak, jak je mu to nejpříjemnější a v takovém jazyce, ve kterém se vyjádří nejlépe, protože, co si budeme říkat, tu češtinu on určitou má, ale až z praxí bude schopný se ji naučit tak, jak by si on sám představoval a tak, aby se mohl prezentovat tady na kanále. Já ho k tomu nutit rozhodně nebudu, je to jeho rozhodnutí. A k tomu, aby dělal takhle ze sebe, jako když to řeknu blbě, veřejně šaška, není to tak, já vím, že ne, ale jenom proto, že by si někteří jako přáli, aby vylezá nám sluníčko, ale bude tam pršet, vzadu jsou černé mraky. Jenom proto, že si to přejí někteří, aby mluvil ve videí, když se teda učí češtinu už tolik let, tak to on dělat nebude a nedělala bych to ani já a ani já ho do toho nebudu nutit. Ani se ho na to neptám, abych byla upřímná. Jak byste reagovala na dirigující tchýni? No, to je dobrá otázka. Vy víte, že my máme velmi dobré vztahy s Polovými rodiči a i teda s mými rodiči, no, aby to nevyznělo nějak špatně. No a tak je jako těžké říct, jak bych reagovala na dirigující tchýni, protože moje tchýně je velmi jako podporující a přestože zažila takové dětství, jaké zažila, kdo nevíte, tak prostě ona vyrůstala v sirotčinci, ještě se svými teda sourozenci a vychovávali jí jeptišky a na to, že měla takový těžký začátek, tak je člověk, který podporuje všechny kolem, má porozumění ke všem kolem, což mě nikdy úplně až udivuje, jak ona má porozumění lidem, ale zase si to nepleťte s naivitou, to ona rozhodně naivní není, ani by podle mě nemohla být naivní díky tomu, jaký měla těžký start v životě.
Ale ona má takový ten nadhled a vidí v těch lidech vždycky to dobré, nebo se to snaží vidět. A já si myslím, že Paul je právě po ní, nebo oni v podstatě všichni jsou. Oni všichni jsou, oni mají jiný pohled, no, na věci, ale tak to je tou výchovou zase, jako měl manžel, ale ona, já jsem se jí i na to několikrát ptala, tak jsem se jí ptala, jak je možné, že ty, protože my si tykáme, takže to všecko tak bereš, nebo jo, že to člověku by si ani nemyslel, že vyrůstala bez rodičů a ona prostě říká, tak člověk se z toho nesmí, víte co? A proč bych měla být zapškla? A samozřejmě, že to nebylo jednoduché a byly tam doby, kdy to bylo jako velmi těžké a jestli znáte trošku tak jako, jak to v Irsku bývávalo tenkrát před těmi 70 lety, že jo? Nebylo to tam nejjednodušší, speciálně v těch siročincích, když jsou tam ty jebtišky a tak, no nebudu zacházet do detailu. Tak samozřejmě, že zažívala různé takové jako situace a přesto vidí v lidech pořád to dobré a jo, takže abych se vrátila k té otázce, protože to jsem úplně oběhla. Myslím si, že bych to asi nesnášela velmi dobře, protože já sama jsem hodně taková, jako že budu si dělat já, co chci a nikdo mi do toho nebude kecat. Počkejte. Jo, nechám si poradit, ale pokud se mi to nezdá, tak to dělat nebudu, i kdybych se někdo na hlavu stavěl. A tak si myslím, že kdybych měla dirigující tchýni, tak by to mezi náma asi jako jiskřilo, anebo bych se snažila jako omezovat ten kontakt. Takže to je asi moje odpověď. Takže mám štěstí, no, na to, že moje tchýně opravdu dirigent není. Ahoj, zajímal by mě tvůj názor na nevěru. Odpustili byste si s Paulem navzájem nebo ne? Děkuji. Myslím si, že na tuto otázku už jsem jednou odpovídala. Ale je to dávno a můžu vám říct, že v tomto jsme s mým mužem zajedno, jako ve většině věcí, my v těch zásadních věcech jsme fakt jako úplně, se dokážu říct, nebo možná bych mohla říct jako stejný, ne, ne a ještě jednou ne. Pro mě nevěra, jako pokud ten člověk má potřebu podvést, tak mu očividně něco v tom vztahu chybí. Za mě, ať si říká, kdo chce, co chce, to ten vztah naruší navždy. Jako navždy. A vždycky tam už budou pochybnosti, i když se to slepí, tak vždycky tam bude pochybnost, že když ten chlap třeba nepřijde včas domů, jo, a ani to třeba nemusí být jeho chyba, nevím, autobus se zpozdí a tak, vlak, tak už ta ženská bude mít v té hlavě to světýlko, které jí bude říkat, aha, a co když to není vlak, co když za někým šel, co když se s někým scházel. To mi nikdo nevymluví, prostě my ženské jsme takové a myslím si, že i chlapi, že tady to je, jako je to přirozené, je to, že si chráníme to naše teritorium, tu naši domácnost. Já jsem si když si ptala manžela, ještě než jsme měli Adámka, tak jsem jenom tak jako říkám, no a kdybych tě někdy podvedla, jakože nepodvedu, ale kdyby, tak to on mi říkal, no tak to by si mohla, to bych ti zbalil zrovna věci a zrovna by si šla. Vůbec by se se mnou ani nebavil. On jako říkal, abych s tebou ani neprobíral ty důvody, proč, a nebo že si nechtěla, nebo že to bylo v alkoholovém opojení, jo. To jako, já bych měla zbalený kufr a mohla bych jít a jeho by absolutně nezajímaly důvody. To samé, ale já můžu říct o něm, jo. Já jsem si myslím v tomto velmi takhle jako člověk, který má tu svoji sebeúctu a já bych nenechala někoho, aby jako mi ji pošlapal, jo, nebo aby si myslel, že vlastně je to v pohodě, že ona mi to odpustí, ne. Jo, když tam jsou ty děti, já to chápu, že je to těžší a že ty partneři se že už se myslí na ty děti, ale já bych to nedokázala odpustit. Já bych byla jeden z těch lidí, kteří by to nedokázali překousnout a kteří by neustále, jakmile by byla hádka, že bychom si něco jako, jo, nemusela by být ani hádka, ale prostě takové to, víte co, takové, no, ty jsi udělala toto a tamto, tak já přesně vím, že bych byla ten člověk, který by řekl, no a ty jsi mě podvedl.
Vím to, je to třeba hnusné, ale já to o sobě vím a přiznávám. Takže taková je má odpověď. Já si vždycky rozkecám a kecám dlouho, ale já neumím odpovídat krátce na ty dotazy, tak se omlouvám, že to video bude asi dlouhé, ale můžete se ho taky pustit k žehlení třeba. Přemýšlela jsi nad vlastní kuchařkou a máš ráda Vánoce, miluji tvoje videa, je to pro mě relax, děkuji mnohokrát. Ne, nepřemýšlela jsem nad vlastní kuchařkou, já si myslím, že těch kuchařek je tolik. Těch kuchařek je tolik a internet je plný receptů, člověk si to může najít jednoduše, různé recepty vyzkoušet. Takže ne, nepřemýšlela jsem. Přijde mi, že každý influencer pomalu, který začne trošku vařit nebo něco to jako tvoří, tak už hnedka má knihu. Já vařím, protože mě to baví, protože mě to chutná a protože vidím, že vás to baví, vám to chutná ty recepty. Ale abych z toho vydávala kuchařku, tak to ne. To jako ne. Strašně ráda sleduju tvé vlogy a tak se chci zeptat, kde se ti zatím nejlépe žilo. Nejlépe se mi žije v Česku, ale v Německu to taky nebylo špatné, to můžu říct, ale tam to bylo z toho důvodu, že jsme se dostali z toho našeho malého bytu a tam nešlo ani o to, že ten byt byl malý, víte, že jsme tam měli šílené sousedy, tak tam šlo o to, že v Německu nastalo sklidnění, klid, pohoda, žádné jeho řešení, víte co, žádné takové řešení a přišel tam ten normální život, po kterém jsme my vždycky toužili a co jsme chtěli a v Irsku jsme to nikdy neměli. Vždycky jsme tam řešili něco a teď se bavím o té době, když jsme byli s Paulem, takže to jsme vlastně bydleli v tom našem bytě, v jeho bytě, ale když jsem bydlela já sama v Irsku, tak před Paulem, tak vlastně já jsem tam žila jenom, abych pracovala, jo. A ono by to mělo být trošku jinak, než jenom to, že chodíte do práce na to, abyste si zaplatili nájem, abyste se doma najedli a pak šli zase do práce. Já jsem tam neměla žádný život, takže potom v Německu se mi žilo velmi dobře. I když přišla pandemie a ty naše představy, že to tam procestujeme celé a že bychom vyjeli i mimo Německo a tak bychom si to jako všechno projeli, tak to nevyšlo, bohužel, díky té pandemii, která přišla. Ale zase díky tomu jsme měli Paula fakticky doma v podstatě ten celý rok. Jo, on pracoval z domu a jsem tam si zajel do práce. Ale většinu času byl doma, takže pro nás to Německo byla jedna velká dovolená, můžu říct. Ale zase nebyl to ten život, jo? Byl to rok za odměnu. My jsme to brali, že to bylo za odměnu, za to všecko. Už jenom jak jsme se k tomu dostali, že to přišlo úplně ze dne na den, nebylo to plánované, Paul to nevěděl. A my jsme využili té nabídky a odjeli jsme, no. Takže tam se nám žilo velmi dobře, ale v Česku, víte co, tady já jsem vám to říkala, pro mě je to tady doma. Já mám ráda tady ty naše valašské kopce, to, že si můžu zajít na hřiby, to, že to tady znám. Samozřejmě jsou tady věci, které mě vadí. A vždycky si říkám, tyjo, kdyby to tady bylo v tomhle, tak trošku jiné. Ale prostě nikdy to není dokonalé, nikde, každá zem má to svoje, takže jo, jako v Česku se mi žije zatím nejlíp, nevím, třeba na to změním názor, ale já si myslím, že takové to, když si řeknete, kde je to doma, tak je to jako tady v Česku. Měla jste před Paulem v Irsku nějaký jiný vztah, nebo randila jste s někým? Tak já nevím, jestli jak dlouho sledujete, ale já jsem prostě do Irska jela s bývalým přítelem, který tam dostal nabídku práce a já jsem říkala, jo, bereme to, jedeme. Byli jsme tam spolu několik let a poté jsme se rozešli a nebylo to jednoduché, jo, takové to uvědomění si, že několikaletý vztah, a to se nebavím třeba o dvou, o třech letech, to bylo daleko díl, že vlastně všechny kamarádky, které se vdávají, které mají už děti
a řeší tyhle věci, tak já jsem se dostala do bodu, kdy jsem se rozešla, takže to pro mě bylo tenkrát strašně těžké. Ale člověk se pak jako otřepe a zjistí, že je mu líp bez toho partnera, se kterým to neklapalo. No a já jsem dlouho neměla vůbec potřebu nikoho hledat, vůbec ne, protože jsem najednou nabyla takovéto tu volnost, jak se říká, že když nemáte tu volnost v tom vztahu, nebo jste ve vztahu, ve kterém vám něco chybí, tak potom, když najednou takový vztah skončí, a já se jsem jistá, že to tak bylo i pro něho, jo, tak, že najednou si tak oddechnete a řeknete si, tyjo, proč jsem to neudělala dřív? No, ale potom samozřejmě, po nějaké té době, jsem jako někoho vídala. Byl tam jeden člověk, nebo člověk, no, chlap, kluk, se kterým jsem se vídala. A ten teda, on nebyl ze stejného města. Já si tak ve skrytu duše jednu dobu si říkala, že třeba jako by z toho něco mohlo být víc, než takové randění. Ale pak jsem pochopila, že ne, protože on často mluvil o tom, že chce ještě cestovat. A on jako hodně cestoval a právě se vrátil do Irska z cest po Jižní Americe a takový jako byl velký dobrodruh a mě to tenkrát imponovalo a líbilo se mi poslouchat ty jeho příběhy, co zažil a tak. Jo, takže on taky nebyl takový ten typický nebo takový ten Ir, který by, byl to Ir teda, který by zůstal, jako byl v Irsku celý život, jo. On taky k tomu Irsku nemá nebo neměl tak blízko, teď momentálně vím, že žije na Ekvádoru, jo, takže on nakonec stejně se odstěhoval. Vím, že říkal, tenkrát vzpomněl něco, že jeho bratr čeká dítě s přítelkyní a tomu bratrovi nebylo málo, tomu bratrovi bylo tenkrát třeba, já nevím, 31 roku, 32, takže jako nejvyšší čas si myslím. Ale on řekl, že jeho by to zabilo. On mi to tenkrát řekl, jo, že by ho to zabilo, kdyby měl ve 31 letech dítě. A to já jsem si uvědomila, že aha, tak to asi ne, to asi ne. A prostě pak jsem to už brala tak, že se vídáme, protože se jenom chceme vídat. A já jako ženská, mě šlo spíš o takové to, že jsem se s ním mohla popovídat a fakticky já vím, že i on to tak bral a vím, že i mi potom řekl, jak zjistil, jakmile jsem se seznámila s Pólem a věděla jsem, že to teda jako myslíme vážně, tak jsem to utla. A to vím, že tenkrát tenhle právě mi psal, že mu to bude líto, že se spolu nebudeme už vídat, že takhle to nebylo jenom o tom jednom, ale bylo to právě i o tom, že se dobře jako se mnou povídalo a že si jednu dobu myslel i on teda, že by z toho mohlo být něco víc, no ale že on pořád má v hlavě, že by chtěl vycestovat a jo, takže někdy v životě potkáte nebo poznáte člověka, který se vám líbí taky po všech stránkách, i vzhledově, i charakterem, ale zjistíte, že no prostě to tak nemá být, jo, a říkám, on odcestoval a ani v Irsku nežije a já v té době už jsem viděla, že hledám někoho, s kým chci teda být a rozhodně mít děti. Já si myslím, že člověk by měl mít určitý takový ten, jo, že by měl mít potom rozchodu čas na to být sám, to stoprocentně, ale potom je dobré, nevím, jestli to mám nazvat, experimentovat, protože já jsem to tak nebrala, ale je dobré poznat jiné protějšky, protože si vytvoříte nějakou tu představu o tom, co teda hledáte nebo co nehledáte. No a potom víte přesně, koho hledáte vedle sebe a tak, a to já jsem našla. Takže za mě doporučuji, ale doporučuji teda jako neupnout se hnedka po rozchodu na nikoho a nemyslet si, že jo, a hned skákat ze vztahu do vztahu, to si myslím, že vůbec není dobré. Jo, ale tak, to je každého věc. Ahoj, zajímá mě, jestli jsi podlehla tomu trendu skládání prádla podle Marie Kondo nebo ne. Ne, nepodlehla jsem. Prostě já si dělám věci podle sebe. Viděla jsem teda na Netflixu, ona, ta Marie Kondo má tam, jak jsem mohla dát to napařování, ona tam má svůj pořad,
Viděla jsem ten pořád, jak chodí k lidem a vlastně pomáhá jim zorganizovat svůj dům a ty výsledky byly super, ale nepodlehla jsem tomu. Je to hezké se na to dívat, ale nevím, asi mně to přijde, jak to mám doma, že to mám zorganizované dost. Nějaké skládání věcí podle barev a tak, je to hezké, ale já bych se toho asi nedržela, takže vůbec to tak nějak potom nepraktikuju, jo? Takže stručně a jasně, nepodlehla jsem. Kdy přijede Paul, kdy budete trávit letošní Vánoce? Děkuji za odpověď a moc zdravím. Děkujeme. Kdy Paul přijede? No, v podstatě vám můžu říct za pár týdnů. Já nikdy neříkám přesně, protože prostě neříkám, tak za pár týdnů je tady, nebude to dlouho trvat. Vánoce budeme trávit v Česku, nebo doufám teda, že Paul tady přijede, ale dohodnutí jsme tak, že tenhle rok jsme v Česku, protože za prvé, já si to tady chci vyzdobit, víte, znáte mě, vy, kteří sledujete dlouho, já mám ráda právě to dekorování, prostě tu kreativitu i v tomhle ohledu, takže si to tady tak chci nějak vánočně vyzdobit. Chci tady mít ten vánoční stromeček, protože minulý rok jsme to neměli, byli jsme v Irsku. Takže vánoční stromeček plánuju tady a už to úplně vidím, jak to bude vypadat krásně, že jo, že to tady vytvoří tu atmosféru, jak my tady máme všechno tak v tom dřevě. No a samozřejmě ta atmosféra je pro mě strašně důležitá a to ať chceme nebo nechceme, tak v tom Irsku my tu atmosféru nemáme a neměli jsme u těch rodičů, protože tam jsme se o to snažili a tím, jak ta mamka už je nemocná, tak víte co, chlapi na to moc nejsou, nebo Paulův taťka na to moc není, i když se snažil, ale není tam takové to, prostě taková ta atmosféra, jo, vánoční, že vám to tam voní tím cukrovým a není to tam. A Paul teda koupil i vánoční stromeček minulý rok a nazdobil ho, koupil, jo, všecko pokoupil, aby jsme se tam cítili dobře, aby nám tam bylo dobře, ale stejně mi řekl potom po těch Vánocích, že prostě to nebylo jak Vánoce tady, že tam není ta atmosféra. A to samotné rozbalování dárečků, jo, je to jiné. My jsme rádi, že jsme tam byli teda, protože já jsem chtěla, aby jsme tam byli, aby jsme byli s tou babičkou a tak, jak na tom nebyla právě ten minulý rok moc dobře, ale tenhle rok si to chceme užít tady doma a mít takovou tu pravou, jako fakt atmosféru, jo, tu českou. Pořád svědí nos. Jak se to říká, když vás svědí nos, když vás někdo pomlouvá? S Flau jednou jsem udělal. Co jsi udělal? Moc se podívat. Tak já se musím jít na něco podívat. Je Adámek dobrý jedlík, po případě, jak naučit děti jíst a nejíst jen sladké? No, Adamek moc dobrý jedlík není. On byl skvělý jedlík do 2 let, ale není. Je hodně právě vybíravý v jídle, což po mně nemá, protože já jsem vždycky byla, že jsem fakt, co tak mám říct, sežrala všechno. Ale on ne. A to má po své irské rodině, to můžu říct. Tam to právě je tak, takže to jako má z té strany. Já z toho nadšená nejsem, protože než jsem měla Adámka, tak jsem vždycky tvrdila, kdybych já jednou měla vybíravé děcko, tak to by vidělo, to prostě by muselo sněst všecko. Jo, všecko a nezajímá mě to. Taková ta, jako jsem byla rázná a přesně jsem věděla. Taková ta moudrá bez děcek, jo. No, má zkušenost mě naučila jinak. Že pokud máte dítě, které se vám nadavuje, když mu dáváte něco a je schopné se z toho prostě poblít, protože to nechce, protože mu to nechutná, vadí mu ta textura v té puse toho jídla, no tak ho do toho nutit nebudete a nebudete ho nutit do ničeho, co mu tady to způsobuje, i když vás to vnitřně irituje. No takže jako není, ale já vím, co mu chutná a hlady netrpí ani jako vitamínama, že by mu chyběly, to vidíte sami, nebo nevím, jestli to vidíte, on není skoro vůbec nemocný. A já si myslím, že to je ale hodně dané i geneticky, protože já jako děcko jsem taky nebyla vůbec nemocná. Víte, že Adámek bohužel jako nebyl kojený, byl
No nebyl kojený, jako, protože on to moje mlíko zvracel a já jsem neměla téměř žádné mlíko, takže on byl odchovaný na hypu, na mlíku, takže já nemůžu ani říct, že tu svoji imunitu má díky mateřskému mlíku, protože nikdy kojený nebyl. Jo, tam byly snahy o to a chtěla jsem, ale jako když nemáte mlíko a když i po tom, co zkoušíte, to mlíko nemáte a když už nějaké máte, tak to děcko vám to zvrací, ale tak jako fakt škaredě zvrací, oni ho tenkrát tam měli právě v té porodnici i na pozorování a sami usoudili, že je lepší mu dávat jo, ten hip, než to moje mlíko, no tak hold, to tak bude. Takže on už byl vybíravý tenkrát, jo? On už byl vybíravý v té porodnici, že prostě prostě nebude ani pít to moje mlíko. Tu trochu, kterou jsem vyprodukovala z těch mých mlékáren, které jsou, ale vidíte, že na velikosti jako v tomto případě opravdu nezáleží, tak už tenkrát si chlapec vybíral, no. Dobrý den, Katko, když už žehlíte recenze na vaši žehličku, jak jste spokojená? Jsem spokojená, velmi Tefal Ultimate Pure se to jmenuje. Recenze, no, co vám řeknu, jsem s ní spokojená, koupila jsem si ji, protože na ní byly dobré recenze. Můžu vám nechat dole odkaz, můžete se na ní mrknout, je super, no, co víc. Zdravím, Katko, a chtěla bych se zeptat, co na takovouhle práci říkají tví rodiče a rodina celkově, že vlastně klasicky nechodíš do práce a nevytváříš vlastně žádné hodnoty. Dneska je to velmi moderní a kde se vidíš za 10 let? Hezký den, Kateřina. Taky přeji hezký den, kolik máme času dost. Co na to říkají rodiče a rodina celkově? No, nikdo na to neříká nic, protože takhle, že nevytvářím nějaké hodnoty. To se může zdát člověku, který do toho nevidí a který právě nevidí, kolik je zatím práce. Lidi, kteří vás znají, a teda jako rodina, ta nejbližší, myslím, tak ví, kolik je zatím práce a kolik například sebekázně a disciplíny musíte u tohoto zaměstnání mít. Protože kdybyste neměli tu sebekázeň, tak neuděláte nic. Ono to není právě tak, jak to vypadá, jenom jo, jednoduše video. Jsou zatím samozřejmě jako, je zatím nějaká ta kreativní činnost, kdy musíte přemýšlet, o čem vlastně to video bude. Protože pokud se vydává video takhle třikrát týdně, jak to třeba dělám já, tak není možné, abyste byli nepřipraveni, abyste si jenom tak jako řekli, tak dneska vezmu foťák a něco natočím. To jako nejde, protože každé to video, pokud se to stane vaším zaměstnáním, tak musí mít zhlédnutí, určitá zhlédnutí, protože... Dámy, tak počkáme. Ano, Adulko? Ukaž. Jsem rozbil auto, ta část, no. A pak jsem to udělal Monster Truck. Normální Monster Truck. Pojď to ukázat dětem, jak jsi udělal Monster Truck. Musíš jít ale tady, až ke mně, protože já mám tak foťák udělaný. No, normálně udělal Monster Truck. No, ty jsi šikovný. Takhle je. Mhm. Hrozně vysoký. To pak ukážeme i tatínkovi, jo? Dítě hlady neumře, má jídlo. No a abych se vrátila teda k té otázce. V prvé řadě je v tom disciplína, protože v době, kdy jsem tohle nedělala, jakože to nebylo jenom moje první zaměstnání a dělala jsem v Irsku, chodila jsem normálně do práce, tak jsem přišla z práce třeba v těch 9 hodin večer, než jsem se umyla a tak, tak bylo 10 a začala jsem upravovat video. Když byl Adam malý, tak mimino, tak jsem k němu stávala večer a stejně jsem ty videa, jo, to video jako natočila, stejně jsem ho upravila, takže jsem chodila spát fakticky v ty 2 hodiny ráno a ještě jsem k němu vstávala. Zatím je strašně moc velká disciplína, takže to, co bych řekla, je asi, že ne, nikdo mi nikdy nic neřekl, teda jakoby, ne, nikdy nikdo, ale pokud se bavíme o našich nebo o rodině, tak nikdo. Co se týká polovy rodiny, tak tam jeho sourozenci, manželka od bratra a tak, tak jsme se o tom bavili a všichni jsou jako nadšení z toho, že můžete dělat práci nebo že jste byli schopni se vypracovat tak, že vás to dokáže uživit. A jsou si vědomi toho, že
to je jako, to jsou roky práce, že tenhle kanál má, myslím si, 5,5 roku nebo 6 roku, já nevím ani. A těch prvních, ty první 3 roky, nebo třeba 3,5 roku, to nic jako nevydělávalo, nic s tím nebylo, nic se nedělo, ale já jsem stejně ty 3 videa týdně vydávala. A když jako vidíte, že nic z toho takhle nemáte, anebo vidíte, že jako to začíná růst ty čísla, ale přesto z toho nic nemáte, tak prostě musíte vydržet a to chce disciplínu. Jo, no a že nevytvářím vlastně žádné hodnoty. Víte co, já nepotřebuju, abych v očích veřejnosti vytvářela nějaké hodnoty. Pro mě je důležité to, že mi tahle práce poskytuje to nejlepší, a to je to, že já můžu být doma s Adamem kdykoliv on potřebuje, kdykoliv on je nemocný, že jsem vlastně měla tu možnost být s ním doma tak dlouho, i když teda v tom Irsku jsem chodila do práce na ty víkendy potom, když se narodil, protože jsem musela. Ale i kdyby YouTube skončilo dneska a já bych zítra musela najít práci, že bych začala pracovat, já nevím, v Lidlu třeba, jo, tak já budu vděčná YouTube za to, že jsem mohla být s tím Adamem tak dlouho doma. A že i teď mám tu možnost, že ho já zavezu do té školky, že ho vyzvednu z té školky, že přijdeme, jo, že jsem doma. A jo, on musí být samostatný samozřejmě, protože já když mám práci z domu, tak jako se to blbě taky kolikrát vysvětluje, ne, nemůžu si jít s tebou hrát, protože já když jsem doma, tak to neznamená, že jsem tady na to, abych si pořád hrála, prostě musím sedět za tím počítačem. Ale má to obrovské výhody pro mě. Takže já tomu budu neskutečně vděčná a pro mě hodnota, kterou já chci a kterou, jako, která je pro mě nejdůležitější, je to, abych vychovala jako slušného člověka, který bude vědět, že má milující rodinu, na kterou se může kdykoliv obrátit, že jsem tady pořád pro něho a že vlastně, jo, to je pro mě ta hodnota. Nevím, co nazýváte takhle vytvářet hodnoty, protože to je trošku takové polemizující, pokud člověk chodí do normální práce, kterou nemá rád, kde ale musí jít a stává třeba každý den 5 hodin ráno, aby tam byl na tu 6. Pak se vrací domů zhnusený a sice chodí do normální práce, ale neustále na ní nadává a je spokojený ten člověk, tak žádné hodnoty podle mě nevytváří. Má akorát je tam teda to, že může říct, že pracuje, jo, pracuju pro nějakou firmu, ale v dnešní době, kdy máte tu jistotu, že ta firma, pro kterou pracujete, vás nevyhodí, nebo jo, neskončí z ničeho nic, doba je taková, jaká je, a neznamená to, že když, jo, pracujete takhle, může skončit i to YouTube zítra a může být bez příjmu, ale stejně tak se to může stát s jakoukoliv jinou firmou nebo s jakýmkoliv jiným povoláním. Samozřejmě, že pokud někdo dělá třeba, já nevím, fakt záslužnou práci, nebo nechci, aby to znělo, že některá práce není záslužná, protože všechny práce jsou důležité. I jako ta paní uklízečka, že jo, je důležitá, protože když se to neuklidí, a já jsem dělala uklízečku při škole, takže to vím, jo, to není, že bych opovrhovala něčím, nebo někým, nějakým zaměstnáním. Takže i ta uklízečka je důležitá, protože pokud se to tam nevytře, neuklidí, nevypadá to tam hezky, nevoní to tam hezky v té firmě třeba, kterou uklízí, no tak se tam nikomu nebude líbit, že jo, takže každé to povolání je důležité. Ale když se bavíme o takových povoláních, jako je třeba doktor, učitel, fakt takhle jako záslužné povolání pro tu veřejnost, tak kdo vám zaručí, že ti lidi jsou šťastní, i přesto, že vykonávají tady to povolání? Ten doktor musí být taky neustále ve střehu, že jo, odjíždí kolikrát uprostřed noci za rodinou, pracuje dlouhé hodiny a vlastně s tou svojí vlastní rodinou není. Ano, má určité finanční ohodnocení, ale stojí to za to vždycky, jo? Nebo ten učitel, jak dělají záslužnou práci učitele, jo? Musí se nervovat s těma dětma, s žákama, kolikrát chcou, fakt to nejlepší. A v dnešní době doba je taková, že ti rodiče už si nenechají líbit.
že ten učitel to třeba myslí dobře a už i ten učitel se bojí toho, aby něco řekl, protože potom by mohl dostat kartáč od rodičů. Tam je to takové sporné, jo. Zase záleží na situaci, ale zase, jo, je to takhle záslužná práce. Staráte se o to, aby ty děti měly nějaké základní vzdělání a podle mě je to nevděčná práce, protože v dnešní době moc lidí si toho neváží. Jo, a potom ten učitel přijde domů a je vydeptaný a není spokojený, jo. Takže co je vlastně vytváření hodnot? Podle mě vytváření hodnot je to, jakou hodnotu vy si v sobě, nebo co je pro vás ta hodnota, v čem vidíte vy tu hodnotu. Zajímá mě, byla jsi nyní zase pár měsíců v Irsku, teď jsi zpátky a pociťuji zdražení v Česku. Zdražilo se výrazně za tu krátkou dobu, potraviny, zelenina a podobně jsou levnější včera nebo Irsku, díky moc. Tom, ahoj Tome. Zdražení, no pociťuju, já nevím, mně to přijde furt takhle stejné, furt stejně drahé, blbě drahé tady v Česku. Co ale vím a víc jsem pocítila, tak hlavně teda ta kvalita. Jo, tak jak jste mi to vždycky psali, co se týkalo v tom Irsku, tak hlavně ta kvalita a nejbližší zkušenost je teďka v Lidlu, když jsem šla na nákup, měla jsem nějaké ty Lidl body a chtěla jsem je využít. Byl tam džus, 100% jablčný a pomerančový, který jsem mohla koupit za méně. Byla tam čokoláda a bylo tam ještě něco a chtěla jsem to koupit. Džus už nebyl a šlo vidět, že tam byl džus jenom jako v jedné řadě, ten jablčný, a v jedné řadě ten pomerančový. Už nebyl, nebylo to doplněno, takže očividně, co se vyprodalo, tak už se nedoplnilo, protože to nebylo, což v Irsku se mi nikdy nestalo. V Irsku, když byly nějaké akce, tak tam to nikdo neřešil. Prostě je jedno, že je akce, nikdo se tam, jako neseběhne se tam kupa lidí na to, aby si mohli koupit džus, který je o 10 korun levnější, protože ví, že ten džus za tu samou cenu nebo tak tam bude přiměřeně furt stejně, jo? Nebo ti lidi to tam tak neřeší. Je to určitě tím, že tady v Česku samozřejmě, že jsou nižší platy, takže prostě ti lidi samozřejmě, že si chtějí koupit, že něco kvalitnějšího a ještě je to za dobrou cenu, tak to chtějí, já to chápu. Proto jsem šla pro ten džus i já. Ale v tady tomu mě to dost vadí, že u nás fakticky, jo, vy jste mi někteří psali, že ty džusy, které jsou v Irsku, jsou i v Česku, no tak u nás v Lidlu fakt nejsou. Speciálně tady nejsou třeba ta Fruka, že jsem mohla koupit tu značku Naturalis, kolik jich tam bylo? Myslím, že je 12 fruk za euro 50, 60, 100% džusy ovocné pro děcka jako Fruka. Tady to u nás to není, jo. A když už je, tak koupíte za 4 koruny Fruko, které je sice za 4 koruny, ale je to sladká voda, ochucená. A jako jo, raz za čas to nikomu neublíží, ale taky to nebudete kupovat furt. Takže to, co už jsem, nebo to, co bych chtěla koupit v tom Lidlu, tak nekoupím, protože je to tam tak strašně drahé v tomhle ohledu, že v tom Irsku, i když to třeba je za tu stejnou cenu, nebo kolikrát levnější, tak ta výplata je tam jiná, takže vlastně ve výsledku je to levnější, jo? No a ta kvalita, tak třeba to maso tady v Lidlu není vůbec takové, jak je v Irsku, jo? To opravdu je 101. A samozřejmě, že mě to mrzí, jo? Samozřejmě, že mě to mrzí, že ty produkty jsou tady jiné a v Irsku se rozhoduju spíš, co nemám kupovat, abych zbytečně jako neměla těžký nákup, ale mám strašně velký takovou tu chuť, jo, tohle bych koupila, tohle bych mohla koupit. No a tady teďka v tom Lidlu, když jsem byla, tak spíš mám ten pocit, že jsem hledala fakticky, co koupím, abych zbytečně neplatila moc a spíš jsem se tak dívala, že to, co by se mi líbilo, abych koupila, tak to nekoupím, protože to stojí zbytečně moc, jo. Takže to zdražení, já vím, že je všude, i v Irsku je, ale spíš se mi jedná o ten výběr, o tu kvalitu těch potravin takovou, jako takovou v celku, že no není to úplně nejlepší, jo. Najdete kvalitní výrobky i tady,
ale tady si za to připlatíte. Jo, dost připlatíte. Zatímco v tom Irsku mi přijde, že prostě kvalitní je téměř všechno z toho jídla, nebo samozřejmě tam zase nebudeme jako naivní, i tam, že jo, tam jsou ty polotovary některé, které nejsou úplně zdravé, ale zase ta kvalita taky můžu říct, že je jinde, že kolikrát tam ten polotovar, když koupíte, je zmražený a rozmrazíte ho, tak máte fakt pocit, že jíte domácí jídlo, tak si to koupíte. Ale tak v Irsku oni zase mají jinak, oni jsou velmi naučení na takeaway, takže tam bez toho, aby jednou, dvakrát, neli třikrát do týdne si lidi nekupovali čínu, jo, která taky není úplně nejzdravější, jo, se to dělá všechno na tom přepáleném oleji, když to tam vidíte. A nebo hranolky, ano, tak oni zase mají svoje problémy, jo. Třeba ta zelenina, když přijdete v Irsku, tak je tam většinou fakt hezká, zase ne vždycky, ale přijde mi, že je to tam pořád plné, ty regály. A tady přijdu a většinou jako musím jet třeba z toho Lidlu ještě do Kauflandu, abych něco jiného našla, protože tam zrovna není. A většinou je to v době, kdy tu věc potřebuju. Jo? Potřebuju mrkev, minule jsem jela taky do Bily, že pojedu do Bily. Dojedu tam, nebyla tam mrkev, nebyl tam česnek, jo? Tak mě to naštvalo, že jsem si říkala, tyjo, už to tady zase není doplněné, zase prostě budu muset jet jinam, tak tohle mě štve, že to tady tak není. Třeba v tom Lidlu si pamatuju, jak jsem byla naposledy před odletem, tak jsem našla, že tam mají takové ty balíčky sušené mango. A bylo ho tam dost a stálo to 99 centů. Když jsem se teď dívala tady v Lidlu, tak tady nic takového není. A rozhodně, jako ani omylem, kdyby to tam bylo, tak to nebude stát 99 centů, jo. Vždycky je to tady daleko dražší a ten výběr menší. Takže jo no, to mě štve, všude se zdražuje, ale jo, není to jenom otázka Česka, i v Irsku a říkala jsem vám to, prostě v Irsku se řešili, nebo se to stále řešilo v rádiu, rodiče taky uvažovali nad tím, jestli budou mít vůbec na to nakoupit dětem školní potřeby, protože tam zase školství není zdarma. Jo, a furt prostě taky, takže zase by to nevyznělo, že v Irsku, jo, ne. Ale co se týká toho jídla. Jak získat tu komunitu lidí na YouTube? Co jsi dělala pro to, aby ti lidé na YouTube našli? Tak, co jsem dělala, tak zase je to o té disciplíně. Prostě vydávala jsem videa. Já nejsem ten člověk, co by si zaplatil, protože nevím, jestli to víte, ale existujou, ježišmarja, teď se nevytáhla kapesní, no tak to jsem genius zase. Existujou firmy nebo lidé, kteří, když jim zaplatíte určitou částku, tak mají možnost toho, že vám, jakoby jmenuje se to, že si nakoupíte odběratele, anebo nakoupíte komentáře, nebo lajky a tak. To znamená, že zaplatíte někomu třeba, já nevím, 20 dolarů, a ten vám zajistí, abyste měli u dalšího videa třeba, já nevím, 20 000 zhlédnutí, jo? Tak to jako, já nevím, protože já jsem si nikdy do toho nedívala, ale měla jsem takové nabídky, jo? Do toho já jsem nikdy nešla, protože za prvé by mi to bylo proti srsti a za druhé já chci vidět, kolik opravdových lidí sleduje ty moje videa. Kolik opravdových lidí prostě chce komentovat, chce lajkovat. A samozřejmě, že ono to tomu kanálu pomůže, pokud tam máte lajky, pokud tam máte odběry toho kanálu, tak to všecko k tomu kanálu pomáhá. Takže když potom někdo si zaplatí, že mu tam z ničeho nic naskočí 50 000 odběratelů, ale potom třeba vidíte v těch komentářích, že tam má ani ne třeba 300 komentářů, jo, ale přitom to číslo těch odběratelů je třeba 50 tisíc, tak to už je polemizující, jo, a to jsou věci, které třeba lidi nevidí, co do toho nevidí, ale vždycky by měl podle mě ten počet odběratelů alespoň z poloviny znamenat, že tolik budete mít zhlédnutí, jo, že když teda máte 50 tisíc odběratelů, tak třeba těch 25 tisíc zhlédnutí na videu byste měli mít. Pokud nemáte, no tak je něco špatně, nebo pokud prostě vám nikdo to neokomentuje, ta videa, tak taky je to docela jasné, že tam jde o to, že si ten člověk přikoupil odběratele
A jo, ono to vypadá dobře, když má někdo 300 000 odběratelů, protože ty firmy většinou, když dostáváte nějaké sponzory, tak oni se dívají na to, kolik máte odběratelů a už moc jako neskoumají, jestli jsou to praví odběratelé, nebo jestli jste si je zaplatili. Což je na jednu stranu takový jako trochu, je to blbé, je to takový podvod na všechny ty strany, ale to je asi o svědomí toho člověka, který to dělá. Existují stránky, kde velmi jednoduše prostě kliknete, zaplatíte si a druhý den máte o několik tisíc zhlédnutí víc a o několik tisíc odběratelů víc a tak, ale to není má cesta. Jak jsem k tomu dospěla já? No velmi jednoduše, nebo ne jednoduše, ale všecko chce čas. Povětšinou teda chce všecko čas, ale třeba jako dělat to proto, protože vás to baví hlavně. A ta komunita lidí se postupem času vytvoří. Taky je to o vás samotných, o tom, jak k těm lidem přistupujete, jestli to myslíte upřímně. Tady v tom je to strašně i o té komunikaci mezi těma sledujícíma a tím člověkem, který ten kanál má. Tam je hrozně moc faktorů, je to o tom se vzdělávat neustále, vymýšlet nové věci, a záleží hodně na maličkostech, které nejdou třeba vidět, ale já už jsem o tom mluvila párkrát. Pokud jdu natočit video sedací, odpovídací, tak se snažím, aby to nějak vypadalo. Že prostě jenom nesednu a nezačnu odpovídat na otázky s tím, že všude kolem mě bude binec, já nebudu upravena. Jo, v podstatě ani neodpovím. Jako, je to v takových těch maličkostech, ale především je to teda v té píli a v tom se snažit dělat věci tak, jak nejlíp můžete, i přesto, že vám to na začátku nebude dávat žádné výsledky. V podstatě vy se musíte naučit komunikaci, podle mě, musíte se naučit ignorovat plno věcí, nebrat si osobně hejty, i když ze začátku, pokud s něčím takovým začnete, ze začátku je to strašně těžké. A je hrozně těžké poslouchat od těch ostatních, když vám někdo řekne, nemusí to být jenom další jako sledující, ale i rodina, ale z toho si nic nedělají, vyžijící jsou lidi. Ono je to jednoduché takhle na to reagovat, v případě, že se nejedná o vás, vám to jedno nebude a je to přirozené. Jako nikomu nebude jedno, že vám někdo píše toto a tamto, když s něčím takovým třeba začínáte a máte potřebu věci vysvětlovat a tak, ale po čase si uvědomíte právě, že proč byste by měli zrovna někomu něco vysvětlovat. Ono hlavně to nemluví o vás, ty hejty, ale mluví to o tom člověku, který, jako člověk, který potřebuje hejtovat, být hnusný a ponižovat a já nevím co, tak to mluví, vlastně je to jeho vizitka, že má nějaký problém a ne vy. Takže já jsem se to potom začala, fakt už jako jsem si vytvořila takový ten svůj, takové to svoje, že jakmile vidím, že ten komentář nebo ten člověk není upřímný a může mi psát, kolikrát chce, že to nemyslí zle, ale já nejsem tululum, nejsem žádný hlupák, tak už velmi dobře mám čuch na lidi a vůbec to ani nečtu, vůbec ani nekomentuju takové komentáře a je mi to jedno. Upřímně, teď už jsem ve fázi, že je mi to jedno. Takže myslím si, že ono je důležité i právě tohle naučit. A ten kanál vás naučí plno věcem, naučí vás prostě té komunikaci, nebo by vás měl naučit, naučí vás reagovat, na co teda reagovat, naučí vás zase té sebekázní a to nejenom v té pracovní, takže musíte být zorganizovaní, ale taky v té komunikaci mít sebekázeň, protože i přesto, že se vám kolikrát nelíbí, co vám lidi napíšou, tak je kolikrát nejlepší na to nereagovat, anebo poděkovat a myslet si svoje, protože kdybych já měla všem, kteří mi dají určitou radu, a i když to ti lidi třeba myslí dobře, ale oni zase nevidí ty souvislosti, kdybych já měla všechno vysvětlovat a jo, proč to tak dělám a jak to dělám a že takhle je to pro nás nejlepší, tak bych jenom vysvětlovala a o čem by ty videa byly. Takže já na to nereaguju, poděkuju a myslím si svoje a prostě jo, takový je život. Přece nebudete furt nikomu něco vysvětlovat, takže bych to shrnula tím, že komunita mých sledujících se vytvořila ne ze dne na den, trvalo to 5,5 roku,
A vytvořila se proto, protože doufám, že je baví ty videa, že z toho něco mají, ale vytvořila se taky proto, protože je zatím strašně moc práce a není to jenom tak, jo, záleží na každém prdu, když to tak mám říct. A kolikrát, jako co všechno jde do toho jednoho videa, tak vy nevidíte, jo, takže tak. Nemám otázku, jen obdivuju, jak Adámek krásně a přirozeně zvládá mluvit anglicky i česky. Děkujeme mnohokrát. Víte, tohle komentuje hodně lidí a hodně lidí to tak obdivuje, ale my to neobdivujeme a já si myslím, že to je tím, že prostě my v tom žijeme a tak nějak je to automatika anebo přirozené prostě pro něho. Je to napůl Ir, s tatínkem mluví jenom anglicky, vždycky jsme to tak chtěli, vždycky jsem ho k tomu vedla, aby mluvil se mnou česky už od toho malinka s Paulem a s jeho rodinou. Připadá nám to přirozené, nikdy bych na něho já nemluvila jako matka anglicky. A vím to, že prostě ani v tom Irsku jsem na něho nemluvila anglicky, vždycky česky. Takže je to přirozené pro nás. Tak jako vy mluvíte česky od malička, tak pro něho je přirozené mluvit prostě anglicky. Samozřejmě, že když se jako dlouho potom anglicky nemluvil tu jednu dobu, když jsme vlastně byli půl roku bez sebe s Paulem, a byli jsme v Česku a nevěděli jsme, kdy pojedeme do toho Irska, tak ta angličtina trošku tam byl problém, protože ji neslyšel takhle často. A ještě byl daleko menší. No ale u těch dětí je to velmi rychle. Oni najedou na ten jazyk velmi rychle a pak komunikují prostě plynule, zatímco nám dospělým to trvá roky. Ahoj Katko, není ti líto, že jste celé letošní léto trávili v Irsku? Vím, že máš ráda české léto. Není mi to líto, protože já můžu říct upřímně, že tohle léto v Irsku bylo nejlepší léto za posledních třeba, já nevím, za poslední 3 roky, protože třeba když jsme byli v tom Německu, byla ta pandemie, takže my jsme nemohli tak moc cestovat, kde jsme chtěli. Jo, bylo to fajn, ale v tom Irsku i díky tomu, že ten Adámek se tak zblížil s babičkou, i díky tomu, že jsme měli možnost jet do Corku a prozkoumat to okolí, i díky tomu, že to počasí tenhle rok bylo v Irsku fakt perfektní a já musím matně tápat v paměti, kdy tam vlastně pršelo v tohle léto, tak jo, to bylo fakt super. Super a konečně prostě jsem měla takový ten pocit, že jo, mám to Irsko ráda, je tady krásně, je to krásná zem, což jsem neměla v době, kdy jsem tam žila, protože prostě, no prostě bylo to takové, jaké to bylo. Takže ne, bylo to super tohle léto. Jaký názor má vaše rodina na to, že točíte vlogy, ako reagoval váš manžel, když jste mu to povedali? Myslím, že už jsem na to taky kdysi reagovala. My jsme samozřejmě měli rozhovor o tom, jak si představuju, co budu publikovat, co nebudu publikovat. A můj manžel byl 100% zatím, jo, jdi do toho, prostě pokud je to, co chceš dělat, pokud ti to baví, a pokud ti to ještě přinese potom v budoucnu nějakou volnost, protože hlavně o tom to bylo všecko, o té volnosti, že já budu moct prostě si dělat, co chci, bez toho, abych musela přemýšlet nad tím, že do druhý den ráno do práce, tak o tom to bylo a můj manžel zatím stál 100%. Samozřejmě, že my máme ale stanovené hranice přesně toho, co víme, že chceme publikovat, toho, co je jenom mezi náma a k čemu se budeme vyjadřovat, k čemu se nebudeme vyjadřovat. Já třeba můžu uvést příklad, přichází mi hrozně moc zpráv, že byste chtěli vědět více o manželově práci. Víte, že on pracuje u armády v Irsku a tak dále, ale to je jedno z témat, které já nebudu nikdy na tomto kanále probírat a nebudu ho probírat ani když odejde z armády a v tom máme jasno, jo. To je prostě typ povolání, kdy on se k tomu nechce vyjadřovat a já ho v tom 100% podporuju, protože prostě o takových věcech se nemluví moc a není třeba to nějak rozebírat veřejně a je plno takových různých jako věcí a témat, o kterých my se nebavíme veřejně, je to jenom mezi náma a mezi náma to i zůstane. Jo, je plno situací, co my řešíme dlouhodobě a já o tom vůbec nemluvím na kanále, takže rodina mě v tom podporuje, protože oni vidí, že si myslím, nebo teda, že vidí, že mi to přináší nejenom to finanční hodnocení, ale taky tu volnost a já jsem spokojená a o to tady hlavně jde, pokud jste spokojení, nějakým způsobem to nepoškozuje tu rodinu, což nepoškozuje naši rodinu nijak,
tak nevidím důvod, proč by proti tomu někdo něco měl. No a pokud by někdo něco měl, tak potom je to zase na vás, abyste to řešili. Ale u nás to řešit nemusíme, takže 100% za mnou všichni stojí. Nikdo nebyl nikdy proti. Jo, vždycky je to o tom nastavit si nějaké ty hranice v tom, co podle mě budete publikovat, co nebudete. A tak nějak jako chytře se v tom rybníčku koupat, aby to vlastně vyhovovalo všem. Jo, aby sledující měli pocit, že ví hodně, aby ale vy jste měli to svoje soukromí a tak dále. Říkám, je hodně toho, co nevíte, co všechno jde za tvorbou videí a tak dále, takže tak. Ak to nie je osobné, ako kedy si spolu najdete čas na nějakou romantiku, intim, čo? Ďakujem. Tak když si najdeme čas, takže byli jsme teďka 4 měsíce v Irsku, viděli jste, jak tam žijeme, že jako jsme tam bydleli v podstatě v obýváku, který sloužil jako ložnice, herna, pracovna, někdy i jídelná, když bylo plno u stolu v kuchyni. Ale pokud si jako chcete najít ten čas na to intimčo, tak si ho najdete. Samozřejmě, že my jsme měli štěstí i v to, nebo máme štěstí, že i ti polovi rodiče pohlídali ten jeden večer třeba Adámka a my jsme mohli jít na takovou romantickou večeři. Já jsem to nenatáčela, fakt to bylo jenom naše. A jo, a taky asi jde o to, co považujete za intimčo nebo za romantiku. V našem případě je intimčo nebo romantika i to, že si fakt zapneme nějaký ten pěkný film. Nebo nemusí to být ani film, stačí videa různé na YouTube, co nás zajímají. Záhady a tak, otevřeme si víno a díváme se spolu na to a máme pěkný večer. No a to intimčo jako potom už si vytvoříte, pokud chcete, že jo. To všichni víme, jak to funguje. Je to vždycky jenom o těch dvou. Vždycky to je o tom, že buď to si jeden bude vymlouvat, že nemá čas, nebo nemá prostor, ale není to o tom, je to o tom, jestli vy dva jako fungujete a jestli chcete nebo nechcete a tak. Takže tak bych to zakončila, mám pocit, že toto video bude mít tak 2 hodiny, no ale stihla jsem opravdu vyžehlit vše, jo, vše. Ne, že by toho bylo nějak extra moc, ale tak jako bylo třeba to udělat. No a já doufám, že jste si video užili, pokud jste u něj žehlili tak jako já, doufám, že vám zkrátilo čas a že se spolu uvidíme zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a já už dnes tady to do skříně. Odepíšu Pólovi, který mě napsal už, je to docela dlouho, ale já jsem chtěla napřed natočit tak to video. No a půjdeme něco dělat. Půjdeme asi obědvat za Dámkem, takže mějte se hezky a ahoj.